Dámy a pánové, já vás vítám u dalšího dílu ze hry Angry Video Game Nerd Adventures. A vážně jsem s tím nesekl a půjdu rovnou do hry, no. Start, continue. Minule jsme dobili první a druhou, teď se vydáme na třetí. Budoucí... Fuckballs, jak to přeložit, nevím. Prostě jdem na to. Já už si nepamatuju zase, jak se to hraje, jak se střílí. Počkat. Dobrý. Tohle nic nebylo. Jdeme dál, jdeme dál. Proč? Jo, tak takhle ne. Můžeme, jdeme. Nemáme čas, musíme to vyhrát. Aha, jo, aha, já musím počkat. To je chytrý. Bude mi hrát tohle. Bude to střílet dolů? Nebude. Dobrý. Co to je? Co to je? What is that? Ale tamhle už máme checkpoint. Dobré, v pohodě, tohle dáme úplně v pohodě, bez problému. Bez jediné smrti už. Vidíte? Zatím nám to jde. Co? To je nějaký, ten... Číslo 5? Číslo 5 žije! Bez jediné smrti, kromě téhle jediné. Ale číslo 5, číslo 4, číslo 3. Žije, nebo už ne. Pojďme, to dáme. Oh. To dáme úplně v pohodě, to je úplně lehký tohle. Proč? Proč to dělám? Why are you? A zase číslo 5 žije. A za chvilku... Číslo 5 už nežije. Číslo 5 is no more. A já jsem taky no more. Jdeme. Jsem mu to povídaný. Ono to jde blbý komentovat jako tahle jednu část, když tady furt umírám na jedné části, co tady mám říkat? Furt číslo 5, furt tady nějaká mimozemská entita a furt umírám. Ale už neumřu, už prostě to dáme bez smrti. Dobře já. Nahoru, jo, checkpoint. Zabijem chobotnice, nebo... What is that? Jde to zničit tady tohle? To asi nepůjde zničit. Se nezničíme? Dobře se tomu vyhnul. Číslo 5, další. Jdeme, to dáme, to je úplně lehoučký tohle. Nahoru, další checkpoint, dobrý. Ne, tohle si pamatuju, co je, to ne. Že to nebudu muset přeskakovat. Ne, dobrý, ne! Ale dobrý, aspoň neumřu, takže to se to nepočítá jako smrt, jenom jako neúspěch. To je hrozný, tady musíte chviličku počkat a jde úplně o nervy. A tady už budeš umírat, budu umírat. Ne.
Kurňa, co to bylo? A dobrý, máme checkpoint. Byla zrada úplná. Číslo 5. O, tohle ne. OK. Dobře. Dobře. Jo, dobrý. Tohle je v pohodě. Zase si, že to bude těžší. OK, tohle je v pohodě. Pohoda. Dobrý. Dáváme to. Hej, tohle je asi hrozná nuda, jak mi to jde. Moc neumírám. To se určitě změní. Vidíte? Tady úplně milion těch. Ty jsou 3 barvy. O, ty jsem myslel, že to nedám. Mám jít dolů? Co je dole? Je pivo jedno. Na piva nehrajem. Ne? Tak ne? Dobře. Vezmeme si životy, když nám je k ničemu. Dobrý, to půjde. Půjde. Hej, mě ty skákačky najednou jdou. Nic jsem neřekl. Jedeme dál, popojedem. Kurňa, jak to mám dát dole. Au. Dobře. Radši se zabijeme, nebudeme tu celý chodit znovu. Projdeme tady. Vyhneme se tomu, nevyhneme se tomu, necháme se zabít. Přesně podle plánu. A teď to projdeme v pohodě. Teď uhneme, přeskočíme, podlezem, přeskočíme, spadneme dolů, necháme se zabít a pojedeme znovu. Dobrý. Takže nahoru. Doleva skočit. Přesně tak. Fú, to bylo těsný. Tak to bylo teda skok dolů. Už mě to začíná štvát. Už by to mohlo jít v pořádku. Kur! Ňa! Fix! Ježišmarňánka. To bylo za slovo, sakra. Ježišmarňánka. Teď to odlezu takhle a jim se nechne zraním. Teď. Jo, je to tam. Co to je, sakra? Co to je? To jsou... Hej, teď jsem se soustředil na ty kanóny a... Počkej, ty kanóny, to mají ve skutečnosti jako střílí to, co střílí, a jsou ty kanóny to, co jsou ty kanóny. Protože střílí to bílý. Jdeme dál. Nebudem to řešit. Co líbí, jak to úplně zastavím. Super zastavím a... Ne! Takový čurák ostřely. Já do nich musím střelit. O, boss!
asi nedám, co? Dobrý, nevadí. Tak teď ji zabijem. Jo, to musím zničit ten štít. No to nechápu, jak s tím bojuje. Ona je úplně naštvaná na mě. Co ti nic neudělal? Kurňa, co? Jak se to dělá tohle? Tohle je boss. Tady vůbec nechápeš, co máš dělat. Vezmu tady pivo. A tady pivo. Mám do nějak střílet teď, nebo mám čekat? Jo, ona je teď zranitelná, aha, já se ubíhám a zrovna teď mám do ní střílet, ale dobrý, je to tam. Vyhráli jsme tohle kolo a je to tam. 16 smrtí, to není moc. 10 minut, 10 sekund. A já se s váma loučím, tudíž s Bohem. A třeba dál. A takže dejte like, odběr, koment. A pokud někoho nemáte rádi, tak to sdílejte. Ať to vidí taky. Takže šš.